No tak hovořit o magii je dosti obtížné, pač neexistuje jednotný názor na to, co je magie. Především se samozřejmě liší názor okultních ezoteriků nebo okultistů a antropologů, kulturních antropologů, kteří v podstatě stotožní magii s čarodějnictvím, což je, myslím, omyl. Tak když bych ponechal stranou historický původ magie, který taky není jednotně vykládán, tak můžeme říci, že magie je vlastně zvláštní druh komunikace se silami nebo energiemi, jak se dneska moderně říká, které nejsou v současné vědě známy. A než bych pokračoval v tom výkladu, tak bych rád zdůraznil jednu věc. Dnes je velmi módní a velmi rozšířený takzvaný konstruktivismus. Konstruktivismus to je vlastně směr filozofický, epistemologický, který zdůrazňuje, že naše poznání je produktem evoluce, že je vlastně konstrukcí skutečnosti. Takže co je skutečnost jako taková, tak říkajíc Ansich, to nevíme. Ta skutečnost, kterou si vytváříme, je jakási tedy, jakýsi obraz světa, který máme, je v podstatě pragmaticky založena orientace v životním prostředí, která vznikla, vyvíjela se v jednotě s praxí. Takže obraz světa, který máme, který pokládáme za objektivní, je obraz světa, který je vlastní druhu Homo sapiens sapiens, což neznamená, že tento obraz světa vyčerpává skutečnost jako takovou. Či jinak řečeno, za hranicemi tohoto světa, který jsme si zkonstruovali jako určitou pragmatickou pomůcku pro to, abychom přežili, abychom se vyrovnali s praktickými problémy. Za hranicemi tohoto konstruovaného světa může existovat ještě jiný svět. No a magie je právě tradiční pokus komunikovat s tím, co je za hranicemi tohoto světa. Takže na první pohled to, co se magii vytýká, že je absurdní, že to jsou fantazie, prostě dokonce fantasmagorie, není tak úplně oprávněné, protože magie prostě postuluje existenci transcendentní skutečnosti. A ta transcendentní skutečnost zahrnuje prostě mnohé, zahrnuje určité energie dosud přírodní vědám neznámé, může zahrnovat i bytosti, které neznáme, které jsme nezahrnuli do našeho obrazu světa, který je omezen samozřejmě našimi poznávacími schopnostmi, které vznikly vlastně v jednotě s praxí. Takže naše vnímání, naše myšlení má své hranice a magie není v podstatě ničím jiným, než pokus překročit tyto hranice metodami, které jsou jiné, než jsou metody přírodních konvenčních věd. Ta magie má několik oblastí. Já rozlišuji dvě roviny magie, takzvanou psychurgii. To je ta práce se sebou samým, prostě s tím vlastním transcendentálním subjektem. To je třeba evokace démonů, obvyklá démonomagie nebo démonologická magie. A pak je takzvaná teurgie, tak to je pokus o komunikaci s bytostmi, bych řekl, jaksi jiné třídy, než jsme my, které jsou nám neviditelné, ale které patrně prostě asi v nějaké formě mohou existovat. Já tady prostě hovořím o přesvědčení, o teoriích okultistů, nikoliv o vlastním krédu teda. Mám na to si určitý názor, ale jako jestli prostě to je tak či onak, tak to by bylo na polemiku a na velice dlouhý výklad. Či já se snažím prostě tady říkat to, co prostě si o tom myslí okultisté, případně to někdy konfrontovat s přírodovědeckými názory, které jsou podle mého soudu jako někdy velmi tedy plochý. Tedy vlastně magie je něco prostě, co je zaměřeno na komunikaci s transcendentem, to znamená na oblast, která přesahuje naší každodenní zkušenost. Jo? Tak to by si každý jako měl tady uvědomit, že to asi tak je.
už například s přihlednutím k tomu, že třeba různí živočišní druhy mají ty hranice různý. Například třeba my nevnímáme, pokud nepoužíváme příslušnou aparaturu, tak nevnímáme ultrazvuky a, nebo nějaký infračervený spektrum a tak dále. Že? Čili tvrdit prostě, že prostě obraz světa, který my máme k dispozici v důsledku výzkumu teorie přírodních věd, no tak to je prostě podle mého soudu jaksi velice diskutabilní, protože jak znovu zdůrazňuji, prostě což je dneska, řekl bych, možná nejrozšířenější pozice ve vědách i ve filozofii, ten konstruktivismus, prostě je to konstrukce. Je to prakticky se vytvořící konstrukce, že, která nevypovídá nic o jiných možných světech nebo o jiných možných dimenzích. Či magie není nic jiného, než prostě to, že se komunikuje prostě s tím, co je za hranicemi prostě toho takzvaného vědeckého obrazu světa. Samozřejmě, že i ten pojem toho astrálu se jeví mnohým přírodovědcům jako něco absurdního, něco prostě jako pouhá smyšlenka, nějaká fantasmagorie, ale například známý anglický botanik Sheldrake, který je u nás také znám několika spisy, ten předpokládá, že existuje takzvané morfogenetické pole, což bych to řekl jaksi hodně zjednodušeně, jakási tedy univerzální paměť, která má takové charakteristiky, které se dost podobají nebo jsou analogické charakteristikám toho takzvaného astrálu nebo astrálního světa, o kterém hovoří okultisté. No tak pokud si pamatuju, tak ten film samozřejmě obsahuje určité, bych tak řekl, elementy magie, tam je například ta nekromantická, nebo nevím přesně, nějaká evokace, kterou tam podniká císař Rudolf II. S jedním tím alchymistou, myslím s Kotou, ale to jsou samozřejmě, tam jsou existuje z té magické tradice nebo z toho magického ceremoniálu, jsou tam pouze prvky. Ceremoniální nebo rituální magie, to je poměrně složitá činnost, která tam samozřejmě není plně zobrazena, jsou tam jen takové prvky, jako je třeba narýsování magického kruhu nebo oběť toho psa, který mu je potom Scottovi líto toho psa zabít, že? Tak je to samozřejmě vedeno jako celý film v takové jako rovině jisté komičnosti. No, zcela vymyšlené to není, protože jak říkám, když ten císař se Scottou koná magickou operaci, evokaci teda, že? No tak ty prvky, které jsou pro magii tradiční, to je narýsování toho kruhu, pak tam čte nějaké zaklínání, to rovněž prostě je tady v tradicích magie, pak přichází ta oběť rovněž v tradicích magie, ovšem celá ta činnost podle předpisů nějaké učebnice magie je samozřejmě složitější, ale jak říkám, jsou tam určité prvky, tam jsou. Ty cesty k té komunikaci jsou dány tím, prostě co k čemu prostě, co od té komunikaci si ten člověk slibuje, že? Tak ta komunikace má nejrůznější formy, má třeba formu prostě kontaktu s osobami mrtvými, má formu kontaktu s osobami, s bytostmi prostě, které jsou tak říkají z jiného světa, třeba takzvané živlové bytosti. Má za předmět komunikaci prostě s takzvanými génii, což je v podstatě to asi, co bychom mohli nazvat, nebo co se v katolické církvi označí jako anděle a tak dále. Že? Čili předmět té komunikace může být velmi různý. No, v praxi to vypadá tak, že v podstatě ta magie má taky jako dvě úrovně. Jedna ta úroveň je práce se sebou samým, protože tak jako existuje prostě transcendentno ve vztahu k vnější skutečnosti, tak existuje určitě transcendentno vůči sobě samému. Také prostě člověk jako osobnost, jako určitá prostě struktura psychofyzická, že jo, má určité hranice prostě dané vědeckou empirií, ale má také něco, co je za hranicemi té vědecké empirie, takzvaný transcendentální subjekt. Takže třeba to vyvolávání nějakých pekelných nebo demonických sil není v podstatě nic jiného, než práce prostě s určitou složkou toho transcendentálního subjektu. Musíme si uvědomit prostě, že v paměti člověka je obsažen celý jeho vývoj. To znamená, že tam je do značné míry jsou tam i filogenetická stádia jeho vývoje. To znamená z období, kdy prostě tam byla velmi výrazná třeba animalita a tak dále. Že? Čili
Čili prostě někteří ti takzvaní démoni reprezentují prostě určitý animální stránky lidské psychiky. Takže evokace démona je v podstatě tedy práce se sebou samým. Je to evokace a materializace nějakých prostě, to je myslím největší problém magie, je prostě otázka, že jestli to, s čím se komunikuje, ty bytosti, které jsou vyvolávané, jestli jsou reálné či nikoliv. Tak samozřejmě věda tvrdí, že jsou to halucinace. Okultisté tvrdí, že nikoliv, že je to materializace. Byly konány experimenty v rámci takzvané parapsychologie, které prokazují, že je možné, že je možno zhmotňovat představy, materializovat představy. Že? Čili ta komunikace s tím s vlastním transcendentálním subjektem může být materializace nějakých sil nebo energií, prostě, že? Který tom člověku jsou a který jsou tím ceremoniálem nějak prostě uvolněny. No to zhmotňování, ta materializace, prostě to vypadá tak, že ten mák po určité ceremonii, jímž hlavními prvky jsou takový dva psychické momenty, a to je vůle nebo chtění prostě a imaginace, tak ta bytost po určitým tedy ceremoniálním procesu je to správně provedeno, se má zjevit. Má se zjevit ve fyzické podobě, takže jestli vidí pouze ten mák, nebo ještě další, že většinou pracuje buď sám, nebo ve třech. Tak mluvil jsem s lidmi, prostě, kteří se zabývali magií, kteří tvrdili, prostě, že to, co vyvolávali, skutečně viděli zhmotněný. Většinou to byly jaksi dosti hrůzný obrazy, takže jsem mluvil s jedním člověkem, který udělal pouze jednu jedinou evokaci a pak už to zanechal, protože to v něm bylo takovou hrůzu, že už nebyl schopen prostě to opakovat. Tvrdil mi, že v magickém kruhu zůstal až do rána. Ráno se to rozplynulo prostě a tím to pro něj skončilo. Magický kruh je druh ochrany před silami, které jsou vyvolávány, protože to mohou být síly, které jsou tomu evokatorovi nepřátelské, že? Čiže nějaký démon, nějaká pekelná inteligence, tak ten mák se chrání narýsování magického kruhu, který obsahuje určité prvky. Jsou to posvátná jména, prostě, která zamezují, prostě, aby ta nečistá síla prostě ten prostor vymezený tím kruhem překročila. Ten kruh je jednak narýsován na zemi, nebo je nakreslen na plátně velkým, kam se rozprostře na zem, a nad hlavou prostě musí magickým mečem ten kruh uzavřít. Pak jsou samozřejmě názory třeba Vladimíra Vondráčka, který říká v té své proslulé knize Magické a fantastické, že tak tam popisuje skupinu lidí, kteří vyvolávali ďábla na křižovatce někde v lese, tak tam říká, halucinovali ďábla a ve strachu se rozprchli. Že? No tak psychiatři na to mají jednoduchý prostě názor, jsou to halucinace. Teď otázka je, že okultisté tvrdí, nejsou to halucinace, jsou to prostě zhmotněné bytosti. Ten pojem bytost je ovšem velmi široký, pač magie vychází z takového světového názoru, respektive okultismus toho západního typu a nejen západního typu, že prostě vše je živé, že? Či bytosti i rostlina například a tak dále. Tím způsobem. No tak ty výzkumy na to nepatří do oblasti magie, to je prostě v oblast takzvané parapsychologie, nebo dneska se tomu říká taky psychotronika. To byly pokusy s jedním Američanem, který prostě měl představy, které byly filmovány. To znamená, že ten aparát, já přesně jak to probíhlo technicky nevím, prostě vím, že snímali prostě jeho obličej, respektive jeho hlavu, a když potom ten film vyvolávali za přísně objektivní kontroly, zda tam není něco přednafilmováno a tak dále, že dělalo se to, pokud vím, tak se to dělala americká parapsychologická asociace, a tak se tam našly prostě skutečné obrazy, dost ostré obrazy různých objektů, které on si představoval. Například třeba obrys Bílého domu a podobně, nebo nějaký postavy a tak dále. Existuje práce nějakého ruského psychiatra, teď to jméno už si nepamatuju,
která tady kdysi kolovala taky v českém překladu ještě za totality, která tvrdí to též, která tvrdí, že prostě fotografie, že lze prostě fotografovat halucinace některých psychotiků, nebo některé halucinace některých psychotiků. Či největší otázka, že, která je samozřejmě pokládána vědou za prostě naprosto jako vyřešenou, že jde o halucinace, je otázka prostě, jestli ty bytosti, já budu hovořit o bytostech, s kterými ten mák komunikuje, jestli jsou skutečně jako reálně fyzicky, či nikoliv. On je vidí, ale to neznamená, že jsou prostě objektivně reální. Že? Teď je otázka, když je on je vidí, jestli vidí také ostatní, to je jako velice složitá prostě odpověď na tu otázku. No tak my máme prostě zprávy o provozování magie v Čechách, abych tak řekl, až z konce 19. století. Předtím tady samozřejmě byli jednotlivci, ale ta jména nejsou známa. V jedných velmi obšírných dějinách magie od Živryho jsem našel údaj, že to byl nějaký mnich dokonce, který se tady zabýval magií, ale to jméno tam uvedeno nebylo. Tak to byli hlavně jako cizinci, že? Tak to je za mě především John Dee, který pobýval v Praze na dvoře Rudolfa II., potom v Rožumberku v Třeboni. Takže v tom 19. století to byli už lidé, kteří se tím zabývali prakticky a jsou známi. Nejznámější podle mého soudu první taková známá osoba, která se tím prakticky zabývala, byl Otakar Gríze. No Rudolf II., pokud je mi známo, tak ten tomu samozřejmě asi věřil, že magie existuje skutečně jako tak to, co prostě ti mágové, že existovaly spisy o magii, například Agrippa z Netezahimu a jiní a jiné spisy, folianty prostě o magii, o demonologii, v jeho době už jich byla celá řada, tak on tomu patrně věřil, tu literaturu patrně sbíral také a prý s velkou oblibou četl knihu, která se jmenuje Picatrix, což je jeden z nejstarších spisů o magii vůbec.